Šestý ročník akce Hopsahejsa do Brandejsa odstartoval v pátek 21. května a trval až do neděle 23. května. Zábavná akce, která probíhá tradičně v lesoparku Houštka, je pravidelně zařazována do projektu Pomozte dětem. V rámci letošního ročníku byl opět překonán rekord v nastřádaných penězích pro děti, a sice 41 215 korun, což je o necelou tisíci korun více než v roce 2003. Novinkou letošní akce byl také živý internetový přenos z průběhu všech tří dnů. Webové kamery snímaly zejména hlavní scénu, kde se průběžně střídaly kapely a hudební seskupení všech možných žánrů. Mezi další účinkující pátečního odpoledne patřil například Mandragora, Pod černý vrch nebo Tři sestry Revival Banda. Hvězdou pátečního večera pak byl bezesporu nestárnoucí Katapult, který zaplnil celé letní kino a zaznamenal velký divácký a posluchačský úspěch. Je to poprvé. Během sobotního dne probíhaly v prostoru lesoparku Houštka nejrůznější dětské soutěže. Nechyběly kolotoče, stánky s občerstvením ani modelářské ukázky. Letos také vystoupila skupina historického šermu Espadon. Ani na letošní akci nechyběla exhibice inline bruslařů. Kromě hlavní scény jela souběžně také rocková scéna, kde si na své přišli zejména mladí příznivci punku a tvrdého metalu. Vystoupili například kapely Dozor na koupališti, Legion, Bez názvu, Hovada, Závada na mikrofonu a další. Ani to však nebyla celá nabídka. Organizátoři připravili pro děti několik divadelních představení. Vystoupilo například divadlo Androméda, Clown Bimbo nebo diskotéka Vítka Provazníka. Dětskou scénu odpoledne vystřídala country scéna, na které vystoupilo New Banjo Trio, Vlny nebo Daltonové. Hlavní scéna v letním kině přivítala v sobotu řadu známých interpretů. Vystoupila kapela Jazz Dead, zpěváci Karel Emanuel Gott, Vítek Havliš nebo Petr Nagy. Nikdy nezostaneš so mnou, nikdy nezostaneš so mnou.
Mimořádné ovace získalo seskupení Maxim Turbulence. Mezi dalšími interprety byly například Rapmasters, Oscar Petr, The Apples nebo Klára.